Můžeme si říct, že po volbách Robert Fico, předseda strany Směr, splnil i další úkol prezidentky Čaputové a dá se říct, že do 14 dnů předloží vládu. Můžete nám trošku to okomentovat, pane Zbořile? Mně se nejprve zdálo, že paní prezidentka Čaputová vyvíjela určitý tlak na způsob sestavování vládní koalice a že asi také buď ona neodhadla svoji pozici a pozici budoucího předsedy vlády a tím svým tlakem na sestavení té koalice způsobila, že ta koalice vzniká velice brzy. Snad by se bylo vyplatilo, kdyby dostali ti zvolení, nezvolení, více času na to, aby mohli mezi sebou mluvit, ale takhle byli přinuceni rozhodnout se buď a nebo, no a tak se prostě rozhodli. Takže to je jedna poloha té situace. Druhá je, že zřejmě ta politická třída, řekl bych bratislavská, to znamená ti lidé, kteří se považují za politickou elitu, se chovali podobně. Oni zřejmě snili stále o tom, že se podaří nějakým způsobem zvrátit výsledky voleb, že se dojde třeba na menšinovou vládu nebo na prodloužení termínu té úřednické vlády, ale nemělo to oporu v žádných myšlenkách a nikdo neuvažoval o ideové spřízněnosti některých stran a šlo jim jenom o ta jména, o ta křesla a tedy o vychvalování jednoho politika a pomlouvání druhých. Takže to soustředění se na to, jak je Robert Fico nebezpečný pro budoucnost Slovenska na několik století, ta byla vlastně cesta k tomu urychlení jednak rozpadu potenciálních koalic, které by byly bez Roberta Fica, ale také k tomu, že se ti lidé, kteří se museli tak rychle rozhodovat a stáli jenom na té hranici buď a nebo rozhodli v neprospěch snů paní Čaputové nebo té bratislavské arrogantní politiky. Ta druhá věc, která s tím také souvisí, je, že zřejmě paní prezidentka se byla ve styku s naším panem prezidentem České republiky a že se domlouvali ve vzorcích myšlenkových nebo ideologických, jako Petr Fiala kdysi nebo před 2 lety v Praze. Oni také začali od sestavování vlády a na poslaneckou sněmovnu a senát došlo až později a vyvolalo to spoustu těžkostí v tom samém politickém procesu, ale také v tom, při tom fungování těchto dvou institucí. Takže na Slovensku se začalo jednat o vládě a nejednalo se o Národní radě. Možná, že už Robert Fico, když byl přinucen jednat tak rychle, tak stejně rychle už se dohodl s členy koalice a potenciální podpoře své koalice v Národní radě. To znamená, že tam už mohou být rozdělená křesla, nejenom kdo bude předsedou, ale kdo bude místopředsedou, nebo kdo budou místopředsedové, kdo budou předsedové parlamentních výborů a tak dále. Že to znamená, že zase se ten
ten tlak na to urychlené jmenování vlády sehrál z hlediska těch poražených elit, sehrál negativní úlohu a možná, že budou mít velmi těžkou práci s tím se v těch zákonodárných, v tom zákonodárném sněmu dostat na funkce, který jim předseda vlády a jeho partner v předsednictví Národní rady, který jim nedopřeje.